Ve firmě Tops Knives mají skvělou tradici a to je zaměstnanecký design. Oni vyhlašují soutěž každoročně o nejlepší design zaměstnanecký. Tohle je vítěz, to je pátý vítěz, vyhrál ho nějaký pán jménem Dylan a udělal podle zadání, který bylo 8 palců a Chapel Wormcliff, tenhle ten návrh, tenhle ten Sheep Creek. Sheep Creek, no to bude spíš podle té čepele, že tam, oni tady zmiňují ještě nějakou oblast v Idaho, kam rád Dylan jezdil. Ale tady myslím si, že to Sheep je jasně ta ovčí, ta Wormcliff Chapel, Sheep Food. Má být vhodný jak pro trošku tvrdší tábornický práce, což mu dává ta čepel, tak má být vhodný jako EDC. Jako EDC spíš pro někoho, kdo se pohybuje v přírodě. Asi myšleno. Protože jako městský EDC samozřejmě jsou lidi, kteří to tak mají, ale myslím si, že to tak úplně ideální není třeba s tím chodit někde po městě, po úřadech nebo do banky. Pokud třeba byste se starali o městskou zeleň, pak v pohodě každý den můžete tenhle nůž nosit. Ale pokud chodíte třikrát denně do banky, k soudu něco třeba vyřizovat a na městský úřad, tak to úplně ideální není. Ale každý podle svého gusta. Je to jeden z mála nožů, který jsou vyrobený z nerezovky. Tady to je 154 cm. A jak jsem říkal, dílka 8 palců, přímě malinko přes 8, dílka čepele 3,75, ostří ještě kratší, 3,25. Mikarta na rukojeti, tady mám trošku otřepy, ale to se ohladí. A zelený pouzdro s očkama pro horizontální nošení, což podporuje právě to nošení EDC, jak vpředu, tak vzadu na zádech. Má tady být nějaká speciální úprava čepele. Má malinko takový jakoby stržený hrany. Jinak je to normální, bych řekl, black wash. Oni tomu říkají rau terén. Má vypadat jinak na fotce než v reálu, nebo něco v tom smyslu. Ale že už jsou tady stržený ty nabarvený hrany. To vypadá dobře, to se mně líbí. Ono to tak většinou s používaným nožem stejně dopadne, pokud je černěný. Takže to udělali preventivně za vás.